Zdravím všechny, já jsem Anatreus a v tomhle videu se podíváme na to, co se nachází uvnitř této krásně ilustrované rodinné hry s názvem Parky, což je novinka, kterou nám česky přináší vydavatelství Alby. Hra samotná je určena pro 1 až 5 hráčů s doporučeným věkem 10+ a herní dobou něco kolem 45 minut. V této hře, jak už název a ilustrace napovídají, se vypravíte v roli turistů do parku, a to konkrétně do amerických národních parků. Takže pohodlně se usaďte a pojďme se vypravit do vnitřku této krabice. V úvodu jsme si řekli, pro koho je hra určená, a nastínili jsme si její téma, no a teď už nám nezbývá nic jiného, než strhnout folii a podívat se dovnitř této nádherné krabice. Takže patrným řezem uvolníme folii a jdeme na to. Tak, vzadu krabice vidíte, co nás tady čeká. Jednak obsah, na stěně jak to vypadá a takový infobox od Alby. Ale my už to otočíme, zvedneme víko a jdeme na to. Tak. První, co na nás koukne, tak jsou pravidla. Jednak tady máme pravidla hry v češtině a slovenštině. Takže ty slovenský teda dám stranou, jestli to nevadí. A jenom takhle se podíváme nebo nahlédneme do pravidel českých. Tak, herní komponenty, příprava hry, tak jak je to ve všech pravidlech. Zvykem potom, co tady vlastně můžete provádět. Pak je tady dokonce seznam autorů těch jednotlivých ilustrací. A máme tady pravidla samostatný jaký pro jednoho hráče. Tak, to jsou pravidla, nejsou nějak dlouhý, takže si myslím, že v pohodě. Pak tady najdeme průvodce, rychlého průvodce parkama, tak to je něco jako lamakarta nebo takový prostě přehled. To tam máme. Tak a teď už tady máme jednotlivý žetonky, tak se pustíme do nich. Pokusím se to nějak šetrně načnout, abych tomu nějak neublížil. Vy se zatím můžete kochat vnitřkem na 2 zásobníky žetonama. Tak, už to jde pomalu a jistě dolů. Tak, a krásně se to vysypalo všude po pokoji. Takhle to tam bylo napěchovaný, až se to celý vysypalo. Takže tady mi mezi tím z toho vypadly, já tady zkusím pozbírat, žetony fotografií. Si budete moc hezky někde udělat fotečku, jo, na památku, až budete v nějakém parku, tak k tomu slouží tady tyhle ty žetony fotografií. Tak, můžeme jít dále. 5 další žetony fotografií. Pak tady máme takovýhle žeton s ohníčkem. Ten má potom každý hráč ve své barvě. A žetony lokací. Ty budete jako turisti navštěvovat, takže se na ně můžeme takhle klidně mrknout. Jo, vždycky na té lokaci je nakreslená akce, nebo co na ní můžete províst, nebo co získáte v té dané lokaci. Když na ní vstoupíte, tak tady zase žetony fotografií. A opět další lokace.
Všimněte si, že také na těch lokacích máte tady tenhle ten stan, tak to jsou základní lokace. A pak tady máme třeba lokace, na kterých je takhle 4+, tak ty lokace použijete při hře 4 a více hráčů, to znamená 4 a 5. Jo? Tak, teď tady máme zase ohníčky. Ty jsou stejný, jenom se prostě liší barvou. Takže máme tady těch 5 barevných provedení. Pak tohle je počáteční lokace. Tak, tohle je zase koncová. Ty lokace, já tady ukážu jenom pro příklad, máte tímto způsobem za sebou sestavený a pak ty vaši turisti na ty lokace vstupují. Tak, a pak je tady žeton fotoaparátu. Až budete pořizovat fotku, tak ať máte čím. Jo, hlavně, kdo je držitelem, který hráč je držitelem tady toho fotoaparátu, tak ten má pak slevu v pořizování fotek. Tak, pak tady máme takhle krásný boxy na to. Na jednotlivý žetony. Jo, to je paráda. A můžeme se jít podívat na provedení těch žetonů. Máme tady žetony vody. Jo. Důležitá to věc, protože každý turista musí mít co? Musí mít čutoru s vodou. Pak tady máme takovýhle nádherný žetony lesa. Jo, to je fakt paráda. Krásný provedení dřevěný. Tady ty žlutý žetony jsou žetony slunce. No a pak tady máme všelijaký zvířátka. Takže já vám je takhle vyndám a přiblížím. A pak tady máme ještě zbytek zvířátek, se kterýma tady budeme fungovat. Tak. To je fakt nádhera. Dřevěný, parádní, příjemný. Jak na pohled, tak na omak. Pak tady ještě ten druhý zásobník otevřou. Tohle je stejný, ale tady máme ještě navíc žeton hor. Tak to byly žetony. A teď tady máme herní plán. Tohle to si dáme stranou. Herní plán můžeme takhle vyložit. Tak, tady pak máte, vidíte, že tady budete mít kartičky parků, tady budete mít balíček parků, který budete potom vykládat. A pak tady máte symboly ostatních karet, takže je to přehledný, jednoduchý. A ostatně teď si to ukážeme. Tady je žeton začínajícího hráče. Jo, v takovémhle peckózním provedení. Jo, všimněte si, jaký to mají pěkný inzer vevnitř. Jo. Je pěkný plastový pořadač. Tak. A pak tady máme pro každého hráče 2 turisty. 5 barev. Podle těch barev, těch ohničků. Jo, taky to vypadá fajn. Tak. Tak, nejsem úplně barvoslepej, takže se mi to povedlo rozstřídit. Tady mi pak zapadl nějaký další žeton, fotky a můžeme se jít na karty. Máme tady takovýhle balíček velkých karet, což jsou teda ty parky. A pokud se mi to podaří, no samozřejmě se mi to podaří, ale nebude to trvat, tak vám ukážu i ty
krásné ilustrace těch parků. Tak, já jsem tady na to vždycky hrozně šikovnej. Takže takhle, zadní strana, umisťujete sem a pak vykládáte tady vždycky tři. No ale pojďme se mrknout na ty nádherné ilustrace. Jo, tohle. Na to můžete jenom čistě koukat, ani to nemusíte hrát. Tím se můžete jenom kochat. A to, jak úplně rodinný hry nevyhledávám, tak si k ním nacházím čím dál tím víc cestou. A prostě tady tyhle ty provedení mě strašně baví. A ten vizuál mi fakt sedí. Tady máme obrázek z titulní z coveru krabice. Tak já už to takhle projedu. Všimněte si, že na těch kartách máte vždycky vyobrazený symboly. Jsou to symboly těch žetonů, které jsme si ukazovali v těch zásobnících. Jo, a vždycky, když chcete, oni ty parky už to zmíněn budou tímto způsobem vyložený tady a vždycky, když chcete na nějaký park jít, navštívit ho, tak právě k tomu potřebujete ty daný symboly. Takže jenom toliko k tomu provázání. Ostatně to tady můžu nechat. Pak v té krabici nalezneme ještě takhle karty dalšího typu. Hned si jej ukážeme. Zase opět, pokud se mi to podaří rozbalit. Tak, jednak tady máme karty období. Jo, takhle vzadu a z lícový strany. Tak, ty si umístil tady do toho prostoru. I když teda, to jsem vlastně úplně netrefil, tohle nejsou karty období. Tohle jsou karty, tak a teď jsem načapán. Tohle jsou karty roku. Jasně. A nebo jsem se do toho úplně zamotal, ale to nevadí. Pak ale tady máme karty, ty už teda trefím. To jsou karty Čutor. Ne, pozor. No tam bylo víc druhů. Takže ještě takhle oprava. Teď. Tohle to jsou karty Čutor, tam to ne. Trošku vám zamotávám hlavu. Tak, tady karty Čutor, tady s tím symbolem Čutory a tady to vidíte. Tak, to byly karty Čutor, ty patří sem. Tohle byly karty období, které jsem přiřadil původně těmto kartám. Tak. No, tady už z toho to jasně vidíte. Období větru, období sněhu, jasu, květů, růstu, vlnobytí, kamene a dešťů. Tak, ty se umisťujou sem. A pak tady máme ještě další balíček karet. Konkrétně tady jsou to karty pro solovou variantu. Jsou tady s tím vlkem a symbolem toho jednoho hráče. Tak, takhle vypadají karty pro jednoho hráče. A pak jsou tam karty vybavení s tím batůžkem. Tak můžeme na ně mrknout.
Tak, ty karty vybavení patří teda tady. A tímhle tím způsobem máte vždycky před sebou vyložený. Tak, to bylo všechno, co se týče unboxingu hry Parky, který nám přineslo vydatelství Alby. Jsem rád, že jste se dívali. Když tak, jestli se vám tohleto video líbilo, tak mi dejte odběr, like, případně koment. Dejte mi vidět, jak se vám Parky líbějí, jestli jste si je taky pořídili, nebo jestli třeba se chystáte pořídit, nebo třeba jestli jste o nich vůbec nevěděli. A zase u nějakého jiného videa. Čau. I když jsem se rozloučil, tak mi ještě dovolte takovou závěrečnou vsuvku, protože jsem tady ještě chtěl ukázat, jak funguje ten vnitřek, ten insert té hry. Jednak jsme si ukazovali, že tady jsou ty jednotlivý sady žetonů, takhle pěkně uschovaný, kam si jako strčíte i ty kartonové žetony těch fotografií. Ale pojďme se podívat, jak ten vnitřek funguje dále. On je tady hezky zasazený ten herní plán, jo, vidíte, že je tady pro něj výřez. Ale pak tady každá ta komponenta má svůj chlíveček. Jednak tady máme žetony těch turistů, takhle pěkně. Pak jsou tady menší karty tady v těch bočních přihrádkách. Jo. Pak jsou tady velký karty těch parků. Pak ten žeton fotografie, tady má takhle hezky výřez, kam to zapadne. Pak ty jednotlivé lokace. A ještě pod tou úvodní a závěrečnou máme takhle právě ty žetony těch ohňů. Jo, vyhaslá strana, zapálená. A žeton prvního hráče. Takže opět chytře řešen insert. Není to tam jenom tak naházený. Tak proto jsem to chtěl ukázat, protože tyhle těch věcí si člověk taky cení. Je to takový bonus navíc k tomu všemu. Tak jo, teď už to bylo opravdu všechno. Děkuji, že jste se dívali a teď už opravdu čau.